My jsme tady slyšeli tedy 3 příspěvky. Máme čas teď na diskuzi, které bych byl rád, kdyby se rozeběhla. A současně je možné pro ty, kteří se přihlásili na stream, tak v chatu pokládat otázky a pokusíme se na ně zodpovědět. Ten úvod byl takový pro architekty tady na půdě možná překvapivý. Začínal hlavně z toho plánování a já bych se u toho zastavil, protože tady už je první vlastně prolnutí s architekturou takové zásadní. A zeptám se pana doktora. Vy jste mluvil o tom, že vlastně nemáme takovéto strategické plánování, že stále jako nevíme, co budovat, jsme příliš závislí na těch různých zdrojích, jak se objeví, často je využíváme neefektivně a pro nás, pro architekty, je to taková jako špatná zpráva z toho, že vznikají třeba územní plány, územní dokumentace, velké celky se zpracovávají a v podstatě já třeba pozoruji, já když jsem skončil školu a nastoupil jsem do svého prvního zaměstnání, tak se mluvilo o tom, že bude generál pražského zdravotnictví. Jo. Já jsem lehce v předdůchodovém věku, ten generál stále není. A v podstatě ani se nedá říct, že by byla nějaká dlouhodobě ustálená představa, které ty areály těch nemocnic, jak se budou vyvíjet, jestli se bude stavět nová nemocnice nebo nebude se stavět nová nemocnice. Ono z dlouhodobého hlediska je to i otázka budování infrastruktury a takového ekonomického využití toho území. Proč tomu tak není? No, já myslím, že v tom máte absolutně pravdu a to je vlastně hrozná slabina českého zdravotnictví celý léta. Já jsem v roce 1993 jsem dělal generál města Brna, který měl svý výstupy a kde nějaké nemocnice měly být zrušeny, měly dát, co se mělo přeorganizovat. Drobnosti z toho se realizovaly, ale většina ne. A pak už žádný generály podle mě právě nevznikaly a ten důvod je prostě v tom, že je tam strašně moc protichůdných zájmů. Že mezi těmi politiky jsou lidé, kteří mají své jako zájmy v biznisu. A jako já jsem to viděl třeba v tom Plzeňském kraji, kde prostě někteří jako lidi, kteří měli politické rozhodování, rozhodovali o tom, že vlastně ty krajské nemocnice byla konkurence jejich vlastních nemocnic, takže prostě tomu neúplně přáli. A v ty Praze a všude prostě je spousta jako zájmů, který se nakonec jaksi vykrátí. Jsou tu zájmy těch profesorů, kteří v těch nemocnicích mají nějaké, kolem těch nemocnic vytvořili nějaké svoje polikliniky a nějaké svoje návazné jaksi zaměstnání a jsou zvyklí na ty prostory, ve kterých fungují. Když se tady byl svýho času, byl před 15 lety byl projekt spojit, aby o chvíli byla spojena i Všeobecná fakultní nemocnice, Bulovka, Tomajerka a měla být tyhle 3 nemocnice měly být nahrazeny jednou nemocnicí. Uvažovalo se, kde by se postavila, jako velmi jako se mysleli, že se to postaví v tom Sislově, to je ta konečná metra, kde by měla být olympiáda tenkrát, když se o tom uvažovalo. Takže to je jako pozemek, který patří městu a který by se na to dal použít. No ale celý se to rozbilo na tom, že prostě ty profesoři, kteří jsou v ty všeobecní fakultní nemocnice a mají ty svoje místnosti v těch renesančních prostorách, tak prostě nechtějí z toho prostě se stěhovat. Prostě všem se to líbí a ten vliv těch zaměstnanců nemocnice je v podstatě větší než vliv managementu anebo nějakého většího zájmu. Já tady obdivuju Hradec, že se jim podařilo tak, že se jim
nevím, jestli jim to podaří nakonec, ale že naplánovali, že začnou efektivně tam řešit ty operační sály, protože v žádné pražské nemocnici se to nepodařilo. Tam si opravdu ten chod těch jednotlivých sálů organizují ty jednotlivý přednostové sami a je to velmi neefektivní. Jo, když se začíná operovat, jak se operuje, co se operuje. Já, když jsem o tohle řediteloval, tak jsem na ten problém narazil taky. Já jsem to teda řešil tenkrát jako takovým tím brutálně tomu 90kovou metodou, že když jsem je nepřinutil k tomu, aby nějak se jako efektivně pracovali, tak jsem prostě 3 operační sály nechal prohlídnout hygieniky a tam se setřelo nějaká breberka. Z hygienických důvodů se zavřeli a rázem se mi byli chirurgové schopni domluvit na tom, jak budou ty zbývající sály efektivně využívat a najednou mi to jelo jako v dobrém režimu a pak už se mi nepotřeboval chvíli vůbec otevřít ty zbývající. No ale prostě je tady spousta protichůdných zájmů, je tady lidi jsou v konfliktech zájmů a není tady nikdo, kdo by tomu velel. Není nikdo, kdo by prostě řekl, tak to bude a ono to bylo a bylo to ještě za další 4 roky, protože ten volební cyklus je prostě limitovaný a určuje vlastně chování těch lidí a ta čas, kdy vy máte přístup k těm veřejným penězům je pro vás taky omezený, no a vy ho musíte využít tak, abyste z toho měl největší prospěch. Takže tady se prostě přetlouká spousta zájmů, no a vždycky z tohohle Brownova pohybu vždycky něco vypadne a to, že to vypadne, tak ještě neznamená, že to tam bude za 2 roky jako dál. No, takže já jako na to nemám radu. No. Tady ten stát by prostě potřeboval trochu začít fungovat jinak, než funguje. Můžu jenom, jestli se můžu ještě trošku u tohohle z toho zůstat, a ještě nechtěl bych vás z toho pustit, protože já jsem se vlastně chtěl zeptat, že mě to jako samozřejmě vrtá hlavou, to, jak jste popisoval situaci ve zdravotnictví, mi to dost připomínalo situaci ve školství, s kterou třeba máme my větší zkušenost, nebo já osobně, a takový to vlastně reaktivní rozhodování, to je celkem běžný i jako na vysokých školách, ale nebo vůbec ve školství. A zároveň, když tady mluvil kolega Juha vlastně o územních plánech a o generelu, tak to je vlastně další taková věc, že se jako že my se s tím jako architekti setkáváme vlastně na té plánovací úrovni, právě u těch územních plánů, kde narážíme na to, že bychom si tak představovali, že ty jednotlivé systémy, jako je zdravotnictví, školství, třeba rekreace, sport, doprava, tam to většinou trošku jako bývá, protože tam si jako leckdo laik dovede představit, že to prostě je systémová věc. Tak vlastně jako chybí nějaký podklad vyjednaný vlastně těmi účastníky nebo aktéry v rámci toho oboru, který bychom vlastně my mohli nějakým způsobem třeba aplikovat a vlastně týká se to i třeba ostatních správ, životní prostředí, památková péče. Oni nemají vlastně ten vyjednaný vlastně svoji pozici společnou. Tak co by k tomu vlastně mohlo přispět? Já jako vnímám, když tady mluvila paní investorka, Drábková, vlastně o tom, že na základě nějakých vlastně informací a vlastně nějakých sesumírovaných dat, tak vlastně dospěli k nějakému rozhodnutí a asi zřejmě jako postavili ty aktéry před nějakou jako hotovou věc, prostě, nebo ne hotovou, ale možná před ten fakt, že zkrátka ano, třeba je tady nějaký nedostatek, ale ten nedostatek je třeba do 10 hodin, trvá každý den, tak si myslím, že to vlastně je nějaký jako postup, protože takže co jsem chtěl říct, že jsou vlastně 2 věci, protože ty problémy mají všude a přesto jsou jinde schopni toho dosáhnout. Já to vnímám tak, že prostě mají lépe sestavené ty informace, nebo ty data vlastně mají sestavené do nějakých informací, ale mají lépe nějak zvládnutý ten dohadovací proces. Jestli třeba, a u nás přece existuje nějaký ústav informací ve zdravotnictví, tak co tam za informace teda a data, jak si přesypávají, že vlastně nejsou schopni třeba to ministerstvo jako mu dodávat vlastně nějakou
jako základ nějakého pro nějaké rozhodnutí. Protože vnímám, teda už končím, že prostě jako jak to řekl Viktor, nebo s Viktorem Dykem, jo, jak možno kletý čin provést ti vědomky. Jako dovedu si představit, že kletý čin je možné provést ti vědomky, ale je to prostě horší. Nastavuje to nějakou bariéru. Čili když vidím, že nějaký můj zájem je v konfliktu s nějakým větším zájmem, tak a někdo mi to jasně předloží, tak prostě se mi argumentuje hůř potom. No, mně se na to těžko odpovídá. No, já jsem v těch 90. letech tady byla snaha nějaký koncepty dělat. A rozmýšlet to, jako opravdu jsme se scházeli a plánovalo se. No, ale to, co z toho vystoupil, jako vzniklo, nakonec nebylo většinou dodrženo a ukázalo se, že všechno takovéhle plánování a strategické myšlení vlastně omezuje ty politiky a ty jednotlivý lidi ve svobodě rozhodování. Když máte informace nebo nějaký závazný projekt, tak prostě si nemůžete udělat něco jiného. No a tím pádem vlastně na tom jako přestal být zájem a od té doby žádný takovýto závazný dokumenty nevznikají, protože se nikdo nechce domluvit, protože v současné době je to tak, že když máte přístup k premiérovi, nebo že bylo to za Babišek a to bylo i za Fialy, tak obejdete i toho ministra zdravotnictví a on dá pokyn a ty peníze někam natečou. To znamená, vy, když máte jako nějaký politický vlivy, tak si to můžete modelovat podle sebe bez ohledu na zájmy jakýkoliv jiný, na nějaký obecný prospěch. A v tom zdravotnictví je prostě opravdu hodně peněz, k těm ty 0,5 miliardy, těm 500,5 bilionů, o kterém jsem mluvil, ještě si musíte připočít nějakých 130-150 miliard, který tam tečou ze státního rozpočtu a z krajských rozpočtů, tak fakt to jsou pěkný peníze. A to reálnou kontrolu nad tím má prostě poměrně omezená skupina lidí, která se tak nějak náhodně potkává, když zaprší v nějaký vinárně a ty se jako domlouvají. Takže vy potřebujete mít systém, prostě vidíte kuličku, nevidíte kuličku, a tam se prostě jako spousta věcí dá pak jako docela úspěšně zrealizovat. To je já už nevěřím na náhody, já si myslím, že spousta těch jako omylů a chyb a chybných interpretací dat je prostě vědomá, že je to v zámysl vždycky nějaký party lidí. Ten ÚZIS funguje tak, že spíš si je potřeba, že se po něm chce, aby doplnil data, které budou podporovat nějaký už předem jako udělaný rozhodnutí. Ne, že by se na základě dat ÚZISu někdo něco vymýšlel, ale je to prostě opačný proces. Vy nám teďka musíte vyfutrovat daty, to, co jsme se rozhodli udělat a tím, že ten ÚZIS teďka vstoupil do těch úhrad, tak už je to úplně špatně, protože vlastně státní instituce ovlivňuje financování českého zdravotnictví a jako to asi nevíte, ale teď to napsal redaktor ze Seznam Zprávy, popsal, že během posledních 2-3 let, ve chvíli začalo to naše český DRG fungovat, tak se najednou fakultní nemocnice bez toho, že by cokoliv se tam odehrálo, tak mají v průměru mnoha miliardový zisky. To znamená, peníze z účtů pojišťoven se přesunuly na účty fakultních nemocnic na základě prostě úhradového mechanismu, který to ministerstvo stanovilo v úhradové vyhlášce. A je to prostě tak prostě jednoduchý. No. Není tím žádná kontrola, není tady reálná konkurence. To zdravotnictví nemá žádnou konkurenci, faktickou zejména v těch pojišťovnách. My tím, že nemáme funkční pojišťovny, že jsou to jenom taková skrytá maskovací síť nad politickými rozhodnutími nebo za politickými na rozhodnutí některých konkrétních lidí, tak vlastně tady nemáme tu soutěž, to, co všude ve světě je, to, co je v Holandsku, kde ty pojišťovny pracují a sledují a snaží se dělat nějakou efektivitu, tak my tu efektivitu posilovat nepotřebujeme, protože se někdy padne nějaké rozhodnutí a peníze se tam od někud dosypou. No. A to, co vidím jako velký vlastně pozitivum je, že ta možnost dosýpat peníze do toho zdravotnictví z toho státního rozpočtu je už v současné době hrozně omezená, protože jednak ono se to dělo navýšením vždycky platby za státní pojištěnce a od letošního roku tu platbu za státní pojištěnce máme fixovanou. To znamená, od letošního roku
ten stát nemá možnost do toho systému nasypat peníze navíc a zároveň tam vytvořil to velké napětí, že ty náklady zdravotnictví jsou vyšší než příjmy, to znamená, tady se to bude muset nějak řešit a ta efektivita zdravotnictví se bude muset zvyšovat a kluci z Masarykovy univerzity spočítali, že během pár let musíme efektivitu zdravotnictví zvýšit o 40%. To je strašný číslo. Jo. A samozřejmě, jako víte, kde se má škrtat. Já, když jsem byl v té pojišťovně, tak jsem tam našel asi 30% výkonů, který ta pojišťovna proplácala, ale který byly zbyteční úplně. Který ty doktoři dělali jenom proto, aby si vydělali, protože mají ten přístroj a toho pacienta si pozvou a furt mu teda jako prohlížejí tím ultrazvukem něco. Ale ta pojišťovna není schopna to zrušit, protože ten vliv ty lékařský lobby je tak silný, že ta pojišťovna, aby měla klid, tak vlastně ty peníze jenom rozdává, protože není motivovaná k tomu, aby je spravovala s péčí řádných hospodáře. Tady vidíte, že jak vlastně ten zdroj těch peněz jako zásadně ovlivňuje na to naše prostředí, jako konečný. Teďka úplně pominu všechny ty věci, které jsou z hlediska financování a tak dál, ale vlastně architektura je tvorba prostředí. My vlastně chceme, aby bylo pěkné a to, že na začátku není takový jako strategický výhled, a to je úplně jedno, jestli se jedná o fakultní nemocnice řízený ministerstvem, anebo ty krajský, tak vlastně to dlouhodobé plánování v regionech, ty územní plány a všechny ty strategické dokumenty, které by měly vlastně vytvořit podmínky, jak pro tu nemocnici a pro tu výstavbu, tak nám to vlastně chybí. Jo. My se s tím potkáváme i tady ve škole při ateliérové tvorbě, protože mě vlastně jako chybí témata pro studenty, protože vlastně ta dostavba v těch areálech, které jsou tak jako chaoticky zastavěný budovama, není atraktivní úlohou. Jo. A když bychom si řekli, tak my si vyzkoušíme nějakou novou nemocnici, no tak které město dneska chystá plány dlouhodobě na novou nemocnici? Jo. A pak jsou ty Kolín, nebo nechci urážet, ale prostě jsou nemocnice, které bohužel prostě jsou už jako za svým zenitem a bylo by dobré prostě si říct tak a ta už by měla dožít a už se tam jako dál jako neinvestovat a začít stavět jinde. My jsme ještě tady potkali jednu takovou zajímavost, a to mi teď napadla, že i ty dotace jsou obrovskou brzdou pro rozvoj v těch nemocnicích. Protože u jedné nejmenované nemocnice mi řekli, že oni si vlastně v každém objektu mají nějaký dotační titul a teďka nemůžou 10 let do toho hrábnout, takže oni vlastně si úplně totálně zablokovali výstavbu v té nemocnici. Tak to je jako zajímavé. My jsme tady mluvili o té přípravě. My jsme s Honzou před 2 dny jsme dlouho diskutovali na besedě v Purkyňově společnosti na téma plochy, které vydělávají peníze a které nevydělávají. Já se zeptám paní Žerky Drábkové, když jste vlastně velmi zodpovědně přistupujete k tomu, jak využít ty zdravotnické provozy. Ale chtěl bych se zeptat, jak se díváte na jak u vás probíhá plánování těch prostor, které většinou všechny ty týmy lékařský a ty požadují a v podstatě v těch zahraničních nemocnicích se většinou neobjevují. To znamená velké množství prostor, který nevydělávají peníze. To znamená sklady, všelijaký komory, všelijaký věci. Jak jste k tomu přistupovali vy? Aby to bylo efektivní. No, máte pravdu, že samozřejmě jakoby vyvolávací hodnota vždycky z pozice těch pracovišť je, chceme toho aspoň tolik, kolik toho máme dneska. Když nám toho dáte méně, my to dokážeme poskytovat péči.
tak dobré je, že víme, že víme, jaké je jejich stanovisko. Ale jedna věc je, co chtějí, a druhá věc je, co potřebují. Většinou mezi tím je významný rozdíl. No a k tomu plánování přistupujeme prostě někdy jako opravdu s pravítkem a s metrem. Počítáme, kolik potřebují, třeba co se týká skladů, tak prostě počítáme obrátku těch skladových zásob a řekneme si, jestliže dneska je zásobujeme jednou za týden, dobře, zvýšíme obrátku a když stavíme nový dům, tak je budeme zásobovat 2x nebo 3x týdně a tím pádem těch komor prostě potřebují třetinu. Samozřejmě to potom vyvolává tlak v té zásobovací části nemocnice, to znamená, musí se tomu přizpůsobit celý ten logistický tok napříč tou organizací a musíme si říct, tak dobře, budeme budovat větší sklady centrální, nebo zefektivníme i ty centrální sklady, což teda v příkladě třeba té modernizace chirurgických oborů jsme k této myšlence dospěli, protože v té souvislosti vytvoříme vlastně úplně nové říkáme tomu centrální logistické centrum, což zjednodušeně řečeno je vlastně skladový prostor pro všechno, co ta nemocnice bude potřebovat z hlediska zdravotnického materiálu a všeobecného materiálu. A tomu se vlastně přizpůsobí se to napříč tou nemocnicí. Změníme způsob zásobování, to znamená, přestane to jezdit na paletách, ale bude to jezdit v klecích, tak aby se tomu těm zdravotnickým pracovníkům ta situace na těch pracovištích jakoby zjednodušila, kdyby nemuseli něco 5krát překládat, každou tu věc brát do ruky a nepotřebovali jsme jich tolik, těch lidí. Takže jakoby zvažujeme to samozřejmě z hlediska té pracnosti, ale začíná se většinou od toho, kolik toho máme dnes a pak se běhá s tím metrem a zjišťuje se, kolik opravdu toho spotřebují. A zase je rozdíl mezi tím, co si myslí, že spotřebují a co opravdu spotřebují, což se na to ale máme data. Děkuji. Možná, kdybyste měl někdo dotaz, můžete si ho nachystat. Já se ještě zeptám paní Jiráňové. My jsme vlastně, vy jste zmiňovala to vícezdrojové financování, ale tam je jaká potřeba toho regionu. Ta výstavba, dejme tomu, je tam jako obnova toho fondu, který tam je a určitá centralizace té nemocnice. Ale velkým motivem bylo, že tam je ta průmyslová zóna. Jo. Jaký je podíl té průmyslové zóně tedy na financování té nemocnice? Jo. A vlastně my si ještě musíme říct, že ty investiční náklady jsou zlomek toho, co ta nemocnice stojí v podstatě, jo. Protože ty peníze jsou rozhodující v tom čase. Průmyslová zóna jako taková, usnesení vlády vzniká na základě dohody, vlastně Škoda Auto vlády a Královéhradeckého kraje. Škoda Auto se zaváže, že zvýší svoji kapacitu, výrobu a zvýší hrubý domácí produkt o výrobu o x miliard, které vygenerují nějaké potřeby do regionu a stát ty finance. U tohoto usnesení vlády jsme už na výši cirka 11 miliard do regionu v čase 2015 až 30, protože některé akce díky přípravě a některé liknavosti ministerstev se ta příprava, to díky financování oddalovala, takže dneska a většina teda jde do dopravních staveb. Jsou tam ale i teda zdravotnictví, občanské vybaveno, zde investorem jsou obce, takže třeba společenské domy, kina, nové obecní úřady. Takže vlastně je to multifunkční v tom, že při přípravě toho usnesení vlády se hledaly veškeré oblasti, dřív se dávaly tyto investice jenom do dopravy a u tohoto usnesení vlády jsme se snažili rozšířit proto se ten projekt jmenuje podporu veřejné infrastruktury jako celku. A jsme moc rádi, že se nám podařilo získat i peníze do nemocnice. V dnešní době bychom chtěli, kdyby bylo nové usnesení vlády, ještě peníze do sociálních služeb, které jsme v té chvíli nevyhodnotili jako požadované. Takže je to vlastně takový přísun těch peněz v čase, což umožňuje tomu kraji potom vlastně to refinancovat zpátky. A jinak samozřejmě ta existence, ty Škodovky v tom regionu
přináší tu podporu jako i z jejich strany mimo usnesení vlády. Vznikl teda ten nadační fond Škoda Auto, který z 80% finance jdou do nemocnice, jako do toho vybavení a dalších věcí potřebných, ale samozřejmě Škodovka ročně, teďka jsme měli v pátek nějaké jednání, dává na podporu regionu cirka 20 až 25 milionů na podporu jako sociálních služeb, obcí, projektů, malých zdravotnických za podporu zubních ordinací třeba vybavujou, zajišťují lékařů. Takže vlastně ta podpora je, která není daná usnesením vlády, ale vychází z toho, že v tom území jsou přínosem pro podnikání a pro státní rozpočet, ale jsou negativem pro ten život v tom regionu. Jako to, ty občané, kteří tam žijí, vám určitě potvrdí, takže je to vždycky takové složité vyvažovat to rozšiřování té výroby na úkor toho života v tom regionu. Ale myslím si, že po tom boomu se s tím už region popral a jsme rádi. Tak děkuji. Prosím, máte někdo dotaz? Můžete se zeptat, abych nemusel vymýšlet. Já bych ještě, jak jste tady říkal, no ono totiž opravdu to není rozdíl mezi tím, jak se to nedobře dělá na ty národní úrovni, na těch krajích. Já jsem vlastně odešel z centrálního působení jako do toho Plzeňského kraje a tam byla poměrně jako chytrá skupina lidí v tom představenstvu nemocnic a připravili jsme poměrně jako ambiciózní reformní plán, aby ty nemocnice začaly fungovat efektivně. No a nakonec, byť i hejtman jako to celé podporoval, tak v poslední chvíli se lekl těch politických jako dopadů a prostě se to celé jako odpískalo. A ty nemocnice, my jsme ve 2 nemocnicích měli porody pod nějakých 300 porodů za rok, což z hlediska všech jako pravidel je úplně jako nebezpečí pro ty rodičky. No a přesto jako se to nebylo boha, aby se to zavřelo. V jedné z nemocnic se to zavřelo, pak ještě byla 3. nemocnice, která na tom byla stejně a tam se to zavřelo jenom proto, že ty gynekologové prostě odešli. Takže už nebylo, kdo by tam pracoval a pak se to zavřelo. Ale jsou tam dětské oddělení, které mají v průměru 2 pacienty jako na oddělení a prostě nejsou k zavření, protože přijít o dětské oddělení, prostě to se prostě nemůže. To městečko prostě to dětské oddělení musí mít, takže ty nemocnice se provozují neefektivně a není tam žádná síla, která by ty politiky motivovala k tomu, aby to rozhodnutí statečný udělali a aby těm lidem v tom místě nabídli nějaké jiné služby místo těch zbytečných. Tam právě by měla fungovat komunitní nemocnice s dobrou poliklinikou, s jednodenní chirurgií, se všema službama, dobrý sociální služby, rehabilitace. A nemusíme tam mít 40-hodinový akutní péči na operačních sálech a tohle všechno. A porodnici. Ale to se prostě zatím jako u nás nenosí. My nemáme stateční politiky, kteří by tohleto chtěli dělat, ale ani vlastně lidi, kteří by se v tomhletom směru chtěli angažovat. Takže dokud tady nevyroste nějaká generace, která se o to bude snažit, tak to nevím. Prostě ty změny ani na tom na ty centrální úrovni, ani na ty krajské, ani na ty městské se vlastně neodehrávají. Tam je městečko Sušice, který provozuje nemocnici, která prostě jako akutní nemocnice nemůže existovat. Převzala to tenkrát Penta, ta jim slíbila, že to udrží, ale nicméně tam udělala racionalizační změny, což se městu nelíbilo, takže ta Penta to vrátila městu, pak tam byli nějaký šílenci, kteří řekli, že to obnovějí. No a když to město zjistilo, že za půl roku mají deficit 200 milionů, při rozpočtu města 300 milionů, tak to pak zase zavřeli, no a teď je to tam prostě nějak skomírá. Ale tady to racionální rozhodování není, tady je to o nějakých emocích a kampaně před volbama. A nějaký peníze bokem. No, tak děkuju. Ještě mi tady napadla jedna taková věc.
u nás se ty nové nemocnice vlastně, to chystání té nemocnice, jste paní inženýrko popsala velmi jako dobře, jak jste to všechno, a my to víme, protože vlastně ty podklady někdy taky od vás čerpáme a jsou jako skvělý. Ale v historii nemocnice proběhly 2 soutěže architektonické. Ono je to vlastně takové jako skutečně unikátní, protože já si myslím, že u nás byly asi 4 soutěže za posledních 30 let. Z toho 2 teda u vás, což je bezvadný. Jedna teda nějak dopadla a druhá potom nedopadla. Proč to tak bylo, že dopadla? Je to otázka jako toho, že u té soutěže je vlastně riziko toho, že se nevidí na ten konec, kolik to bude stát. Myslím, že jedno z toho to byl ten důvod, že vlastně my se tady pohybujeme. Je to takový téma, který možná bychom, a budeme ho určitě jako ještě diskutovat, že vlastně na jedné straně máte teda ty podklady, který buď to jsou až příliš svázaný a už jaksi nedovolí žádnou kreativitu, nebo naopak nemáte ty podklady, nebo dáváte tu kreativitu, ale pak nevidíte na ten konec. Jo. Ale jak vy se na to zpětně díváte, na tuhletu epizodu? Ta první soutěž, nakonec všechny ty objekty, které se tam postavily, tak byly velmi úspěšný z hlediska toho. A proč se to tak stalo předtím a proč už ne po druhý? Jo? Úplně popravdě, já nevím. Nebudu lhát. Já jsem byla u přípravy té druhé soutěže, na ty jsem se podílela, psala jsem ten stavební program a potom z nějakých rodinných důvodů jsem se u té další fáze nepohybovala, takže nedokážu to do detailu prostě rozvykládat. Ale jinak jako to, že je problém napsat to zadání té soutěže tak, aby to nebylo příliš svázané a na druhou stranu příliš otevřené, to máte pravdu. A diskuze třeba s našimi zdravotníky, ale i nezdravotníky, když jsme tu soutěž připravovali, tak byla velmi obtížná. Protože třeba prolomit to, že se řekne, že se vlastně jako 10% území té nemocnice, která dneska slouží pro zásobování, tak se připustí, že ji vlastně zboříme a uděláme tam parkoviště. Tak to je věc, která je prostě pro ty lidi obtížně zkousnutelná. No a tak proč o tom budeme rozhodovat? Proč bychom to tam psali? Teď to stejně nebudou potřebovat. Když to budou potřebovat, tak ať si řeknou. No takhle se to úplně nedá dělat, že, když se ta soutěž připravuje. Takže do ty soutěže se musí už napsat. Když byste to náhodou potřebovali zbořit, tak to udělejte. Ale samozřejmě, že to je to, co říkáte, že není vidět nakonec, protože tam pak zase vznikají další náklady, s kterými by se třeba nepočítalo. Takže není to s těmi soutěžemi jakoby úplně jednoduché. Řekla bych, že ve zdravotnictví, jak se říkalo, že jich bylo poměrně málo, ale ono obecně. Je to prostě postup, který ještě není úplně zaužíván. Prosím, Honza se. Jsme tady na půdě fakulty architektury, tak aby jsme ty mladí neodradili úplně od oboru. Jo. Víme, že systém je nemocný a víme, že ta systémová přikročení k tomu, aby někdo udělal ten krok, že bude vůbec nějaký výhled a vize celková, je daleko. Jo. Nicméně ve vašem příspěvku mě zaujala jedno číslo. V srovnání s Holandskem v procentech toho, jak se lidi hospitalizují. Pakliže se někdy máme pokusit ten náš systém napravit, tak je asi nezbytné se co nejvíc dívat přes ty hranice a poučit se z toho. Můžu se zeptat na váš názor toho, jak vlastně to probíhá v Holandsku a jak v Čechách z hlediska té hospitalizace a jiných návazných věcí. Do toho vsunu osobní zkušenost. Můj syn s rodinou žijou v Holandsku a v loni podstoupili nečekaně komplikovaný porod. A to, že se vlastně ta péče hodně přesouvá do domácí oblasti, jsem nevnímal úplně pozitivně. Tak. Já děkuji. No, ono v tom Holandsku, tam je to naopak, tam je to prostě tradice. Oni mají velmi kvalitní praktickou medicínu. Lékaři primární péče poskytují prostě širokou škálu služeb.
A když já jsem studoval v Utrechtu, tak tam ještě 50% porodů probíhalo prostě doma a bylo vedeno praktickými lékaři. A ty praktičtí lékaři dělali kompletně gynekologickou péči základní, dělali screening prostě karcinomu krčku a prostě takovéhle věci dělali praktičtí lékaři v Holandsku. Teď už se ten počet porodů v domácnosti zredukoval asi na 20%, ale furt je to nějaká tradice. Samozřejmě ty porody doma přináší vyšší riziko než ty porody v nemocničním zařízení a určitě teda není budoucnost jako začít rodit doma. Jo. A ta naše situace, takže v Holandsku prostě funguje ten systém mimo nemocniční péče a jsou tam prostě kvalitně na to vycvičení profesionálové. U nás jsme tu praktickou medicínu hodně jaksi marginalizovali, takže praktici jsou plně placení kapitací, dělají spíš distributory, než že by vlastně fakticky léčili a pracují v omezenou dobu. Takže jsou jako celá ta zátěž se přenáší na nemocnice, zahlcují se ty nemocniční pohotovosti, vlastně pacienty, který by měli být obsloužený v tom terénu. Další věc, že v oblasti ty operativy ve Spojených státech přesunuli z 90% operativy do jednodenní chirurgie. V Evropě je to nějakých 60, u nás 10. A ten důvod je, že my nemáme systém, jak si o ty lidi potom jednodenním výkonu, potom o výkonu v tom zařízení nebo někde prostě postarat. Protože udělat ten výkon ambulantně neznamená jenom, že ho udělám a pacienta vyšoupnu, ale prostě musím být schopný se o toho člověka postarat, když by měl nějaký komplikace a to jsme prostě tomu se nevěnovali. No a protože to dělat v té nemocnici je prostě pohodlnější, je to prostě taková setrvačnost. A do budoucna já si myslím, že tady je strašná jako potřeba stavit nový nemocnice. Tady jako my bychom v podstatě potřebovali redukovat těch počet nemocnic na polovičku minimálně. Stejně jako to udělali Dánové, který mají takový státně řízený zdravotnictví a tam prostě opravdu zredukovali počet nemocnic na polovičku a postavili vlastně všechny tam ty nový moderně, takže ta moderně postavená nemocnice je daleko méně nákladná než nějaká VFN, která je takový skanzen minulosti a je to tam špatný jak pro pacienty, tak pro lékaře, ale tak jako z hlediska nákladovosti to prostě nemůžete ve VFN jako poskytovat moderní medicínu, když tam vozíte pacienty po těch různých uličkách a vesměs vám uvíznou ve výtahu, protože ten výtah se rozbije a vlastně tam to, jako já jsem původem kardiolog a hnedka po revoluci jsem jel na nějaký pobyt do Great Ormond Street Hospital do Londýna, což je něco jako Motol v hlediska dětské medicíny v Anglii. A když jsem tam byl, tak tam měli v tom areálu krásným viktoriánským měli jeden pavilon a to byla kardiologie a to bylo moderní. Když jsem tam byl za dalších, 8 let, tak celá nemocnice byla kompletně krásně moderní, jenom budova ředitelství a vstup byl viktoriánský. Když jsem tam přišel za dalších 5 let, tak tam nechali jenom tu ikonickou bránu, kterou tam výjížděli ty kočáry a jinak celá ta nemocnice byla nová. To znamená, na místě ty staré nemocnice prostě postavili z brusu novou nemocnici, krásnou, funkční. A tohle my neděláme, my to neumíme, my prostě do toho nehrábneme a provozujeme teda ty jako skanzenové památky, furt dál do nich něco cpeme, furt se tam investuje, opravují se nějaký pavilony, ale to prostě nemůže fungovat. Jako Všeobecná fakultní nemocnice z mýho pohledu je nemocnice na zavření, ale to někdo neřekne, protože má prostě obrovský politický vliv. Tam se prostě má postavit, na tom místě se měla postavit už dávno nová nemocnice. Ale až to tady jako někomu dojde a až na to jako vznikne poptávka po efektivním poskytování nemocniční péče, tak tady bude takový práce v těch Čechách. Tady bude potřeba postavit tolik nemocnic, že ty mladí architekti mají jako o čem snít. Jo. Ale jako my tady potřebujeme tu zásadní změnu v tom uvažování, že nekonzervujeme furt tu minulost, ale musíme se podívat do budoucnosti a říct si, jak ta péče teďka vypadá, jak vlastně mají vypadat moderní nemocnice. Protože když si uděláte jenom analýzu z hlediska nějakých kritérií na hospitalizaci, tak my máme asi 70% pacientů v našich nemocnicích by v americké nemocnici nemohlo z hlediska pojišťovny vůbec ležet.
protože to všichni mají ošetřený v domácím prostředí nebo někde jinde. Ale my to prostě, protože máme tu velkou kapacitu v těch nemocnicích, tak prostě nás nic netlačí k tomu, abychom s tím něco dělali. No a protože tady není žádný ekonomický tlak na to, aby se zvyšovala efektivita, tak furt to jako pytlíkujeme po staru. Až nám ty peníze dojdou, tak snad začneme teda opravdu něco dělat a pak začne ten cvrkot a bude to přát připravený ta doba. Kdo to bude mít ty projekty vymyšlený a vědět, jak to dělat, tak ten pak to v té chvíli vyhraje. Se jsem obloukem vrátil k tomu pražskému generelu zdravotnickému. Už v 70. letech pan profesor Čermák, který byl taková ikonická postava výuky zdravotnických staveb na ČVUT, tak plánoval a navrhoval vybudování nové nemocnice nahoře na Proseku. Pak Zdravoprojekt v 80. letech a na konci tam skutečně tu nemocnici vyprojektoval. A ta úvaha Čermákova byla postupně uvolnit Bulovku, protože na první pohled je to takový rezidenční území. A pak tedy byla revoluce, restituce, všechny tyhle ty věci, to zkazilo z té polikliniky, zůstala tam jenom poliklinika nahoře. A až teď se objevila otázka vybudovat nemocnici v Letňanech. Jo. Ale současně s tím se teda jako tak úplně nemluví o tom, že by se Bulovka měla jako zmenšit nebo zlikvidovat nebo nějakým způsobem omezit. A možná jako specializovat třeba, protože tam je protonový ústav a ty ozařovače a jako omezitý na 1-2 specializace. Ale jinak ta nemocnice, ona generuje obrovský provozní náklady z hlediska logistiky. To je, my jsme se dotkli před několika lety rekonstrukce chirurgického pavilonu, kde se ukázalo, že při investici více jak 1 miliardy přibyde jeden operační sál a vůbec se nezmění nic v zásadě. Jo. A pro pacienta se nezmění už vůbec nic. Jo. Takže pak nakonec jako rozhodnutí bylo tu investici jako nedělat. Ale takhle to funguje. To je velký problém. No, máte absolutně pravdu, tak z mého pohledu ta Bulovka je neprovozovatelná nemocnice ekonomicky. Stejný problém je to Majerka, to jsou Masarykovy domovy, které byly primárně určeny pro jiný účel než poskytování zdravotní péče. A teď tam lékaři z pediatrie dělají sbírku na to, aby se udělal projekt na rekonstrukci jejich pavilonu. A to jsou nemocnice, které tady fakt jako mají vypadat úplně jinak. Neříkám, že tam na tom místě by neměla stát nějaká nemocnice, ale ta nemocnice má, to se vám prostě, já jsem to už někdy počítal, a to se vám během 10 let ta investice vrátí. Když to zbouráte a postavíte něco nového, co začnete provozovat efektivně, tak vy na těch provozních nákladech je ušetříte strašný peníze. To je ten hlavní věc, že my tady utrácíme strašný peníze na provoz areálů, který prostě neposkytují dostatečně dobrou péči, která odpovídá tomhle době. Stojí nás to strašný peníze a my to jenom konzervujeme a nic s tím neděláme. A já bych vám tady mohl povídat v tisíce historek, jak to prostě funguje špatně, jo. Ale jako nikdo to nechce, nikdo nemá odvahu se před lidi postavit a říct tak a tyhle nemocnice tady tohle zbouráme a postavíme tady něco nového a bude na to stát sice teďka hromadu peněz, ale ono se nám to během 10 let všechno vrátí. Ale to se tady neděje a jako tady o tom někdo musí začít mluvit a já nevím, jak to udělat jinak. Já teda nevím, jestli ještě nejsou nějaký dotazy z publika, ale já jsem ještě chtěl se zeptat paní inženýrky. Když se tady vlastně bavíme takhle o provozu nemocnice,
vy jste zmiňovala, že ta nemocnice zhruba spravuje majetek v hodnotě 4 miliard, 3,8. A tak jsem se chtěl, jako bývá běžný, že, nebo tak jako v literatuře, odkud to asi tak znám, se uvádí, že na tu koncepční správu by mě se mělo věnovat taky jako 3 až 5 promile ročně, což by bylo nějakých 12 až 20 milionů. A tím se myslí ne na ten asset, ne na ten facility management, ne na to jako řízení toho provozu, ale vlastně na promýšlení toho, co by se koncepčně s těma objektama mělo dělat, na to monitorování vlastně efektivního užívání a tak. Je tohleto nějaká jako realita v tom vašem prostředí, nebo jak je složený vlastně ten váš tým, který se o to stará, a je tam třeba někdo, kdo by se o to trvale třeba měl nějaký zájem. Já jenom tady třeba můžu uvést takový příklad. My jsme tady měli někdy nějakou návštěvu lidí, kteří přijeli z Erlangenu, byla to taková skupina z univerzity, byla to taková jako skupina 15 lidí, který, a já jsem se jich ptal, jako co jsou zač, a oni říkali, že to jsou právě takový jako tým, který se stará o provoz, o budovy té univerzity. A já jsem myslel, že jsou to právě nějaké jako provozáci. A oni říkali, ne, my děláme tu koncepční správu, my vlastně jako se staráme o to, aby to bylo využívané efektivně, vlastně ty budovy, a objíždíme takhle jako po světě a hledáme, jak to vlastně dělají jinde, aby jsme se z toho jako poučili. Tak jestli třeba je na to nějaký prostor reálný v tom vašem jako každodenním světě, a jaký zhruba je? Líbilo by se nám to. Není. Je to tak, že samozřejmě zjišťuje se efektivita poskytování té zdravotní péče, řeší se obložnost, délka ošetřovacích dob. To samozřejmě ti ekonomové, kteří u nás fungují, tak z hlediska tohohle kontrolingu to probíhá, dává se samozřejmě zpětná vazba v případě, když se potom zvažuje vlastně ten zásadní lom, vždycky, když se zvažuje nějaká ta nová investice, tak tam se to samozřejmě řeší. Ale průběžně vlastně tu informaci máme, ale nejsme to schopni nějakým způsobem jakoby naplnit. Jinak, když se tady bavíme o nějakých generelech, tak vlastně doteďka jsme měli zpracovaný generel, který pokrýval ten rozvoj té nemocnice až dosud. V podstatě poslední položkou na něm byla právě ta modernizace chirurgických oborů. A teď budeme muset vyřešit tohleto, o čem vy v podstatě hovoříte, protože tím, jak je skoncentrujeme, tak nám vzniknou opuštěné budovy vlastně. A v různém stavebně technickém stavu. A musíme se teďka vlastně postavit k tomu, jestli se ty budovy využijí, k čemu, rozhodně ne v tom stavu, v kterém jsou, musí se s nimi případně něco udělat, nebo jestli vlastně vzniknou jiné budovy místo nich a jaká by byla jejich případná náplň. To znamená, vlastně stojíme před tím úkolem udělat to stavebně technické posouzení celého toho areálu a udělat ten generel, který stavební, aby se řeklo, jak se ty budovy budou využívat v dalších prostě 20-30 letech a kam vlastně ta naše investiční politika potom bude směřovat. A tam se samozřejmě o tyhle ty informace musíme opřít, ale první, co proti tomu právě musí být, ležet, je vlastně ta zdravotnická potřeba. Jestli vlastně potřebujeme něco stavět. Nemá smysl stávající budovy přestavovat jenom proto, abychom je měli pro něco jiného. Prostě pokud je nevyužijeme, tak je necháme zavřené a počkáme, až budeme vidět, že pro ně tu náplň máme. Já si myslím, že pan profesor myslel, že ono vlastně to starání se o ten majetek. A to by měla být zaprvé kontinuální činnost, neustále. Jo. A ono od toho ty potřeby prostě nemůžete oddělit. Jo. To není jenom, že chci zastavět každý pozemek, který ještě mi zbyl. Tak to je ta otázka té průběžné údržby. Samozřejmě ta se vykonává, to je taková ta jakoby běžná správa budov, kde buď to se tam dělají prostě drobné věci samozřejmě, anebo se tam dělají větší úpravy, které jsou třeba vyvolané, já nevím, umístěním nového zdravotnického prostředku. Koupíme nový rentgen, potřebuje jiný prostor, to se samozřejmě děje, ale zase, než ho pořídíme, musíme vyhodnotit, potřebujeme ho vůbec
Potřebujeme ho vůbec? Protože to, když jsme ho měli doteďka, neznamená, že když dožil, že ho opravdu potřebujeme. Vždycky vlastně třeba ty přístrojové investice, které vyvolávají i ty stavební, tak se musí zhodnotit, jestli vlastně je potřeba to obnovovat nebo ne. Protože to, že jsme to měli doposud, neznamená, že to budeme mít i nadále. Skvěle. Je 11 hodin, vážení. My jsme vyčerpali čas. Ještě máte dotaz? Já se omlouvám. Dobrý den, já bych chtěla zkonkretizovat ještě dotaz pana Kohouta na paní inženýrku Drábkovou ohledně personálního zajištění vlastně stavebního oddělení, protože co vlastně vím z jiných pražských nemocnic, buď to stavební oddělení je podhodnocené, co se týká počtu pracovníků, nebo mají sice třeba vzdělání, ale nemají ten drive, ty nemocnice je nefascinují, jak říkal pan Juha, a nebo prostě nemají teda to vzdělání. Tak jak máte vy jakoby to oddělení, co se týká počtu, zajištěné a jestli si myslíte, že vám to stačí na těch 30 zdravotnických objektů, nebo 32? Máme investiční odbor, má 10 lidí, 5 jich je v přípravě, 5 v realizaci a nestačí. Tak je to, no, tak když to rozvedu. Samozřejmě, že je potíž získat a zaplatit člověka, který by chtěl pracovat v tomhle oddělení v tom smyslu, aby to byl autorizovaný inženýr, protože dneska třeba ta legislativa u nadlimitních zakázek stavebního charakteru vyžaduje, aby vlastně to z hlediska technického dozoru stavby, který si my děláme standardně sami, tak aby to dozoroval člověk autorizovaný. Tak to je potíž. Další věc, kterou teda musím říct, že řešíme vlastně tak, že třeba v případě některých dalších připravovaných akcí vlastně budeme ten technický dozor investora poptávat externě. Budeme to zajišťovat externě, protože na to ty kapacity prostě nejsou. Tak a tu přípravu děláme sami, ale samozřejmě, že s velikou podporou zpracujeme to projektové dokumentace a už i v té návrhové vlastně fázi, která je jako ústřední, tak hodně té činnosti vlastně překlápíme na ty externisty. Co nám pořád zbývá, to musíme odpracovat vždycky jenom my, je ten stavební program. Musíme vědět, co ta budova má dělat. Ale jakoby od té doby, kdy do toho hodně vstupovali ty lékaři, ale i ty technici, kteří říkali, jak to má dělat, tak to už se teďka snažíme přesouvat vlastně na zpracovatele toho návrhu nebo té projektové dokumentace. Tak, teďka se dívám ještě pro jistotu, než vyhlásím přestávku na kávu. První části jsme teda vytvořili jako velmi dobré podhoubí pro to, abyste věděli, jak složitý je to problém. Já moc děkuji řečníkům, kteří tu byli a uvidíme se za 15 minut.